kostel je rozhodně báječné místo k hudbě a samozřejmě akustika je báječná a hudba do kostela dobře padne, ale zase na druhou stranu i zážitek být v malé zákristii, běhat na záchod do vedlejší pizzerie nebo nedej bože ven, když se to nestihne. Je to festival, který je zaměřený samozřejmě na duchovní hudbu a přijde mi, že má mimořádně kvalitní a zajímavou řadu hudby komorní. Jezdí sem báječní interpreti pravidelně, ať už je to kolegyně flétnistka Jana Semerádová nebo kolegium 1704 s Václavem Luxem. Na již některých koncertech jsem také byl a je to vždy zážitek. A myslím, že Igor, tedy pan ředitel František, vybírá báječně jak interprety, tak skladby.